Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak smazat platební kartu, kterou nechcete používat z aplikace Google Pay. Pokud ještě v obchodech neplatíte telefonem a chtěli byste se to naučit, koukněte se do popisku videa, dávám tam odkaz na video, kde toto společně uděláme. Pokud chceme smazat platební kartu, kterou už Google Pay máme zaregistrovanou, klikneme na danou kartu, zobrazí se nám detail karty, kde máme různé nastavení a vpravo nahoře máme symbol tří teček, na který když klikneme, rozjede se nám pod menu a zde máme třetí položku v menu odebrání platební metody. Na tu klikneme a jsme dotázáni, jestli opravdu chceme tuto platební metodu z aplikace Google Pay odstranit. Kliknutím na tlačítko Ano odstranit bude naše karta po malé chvilce odstraněná. Jak můžete vidět, karta byla odstraněná a nemám zde žádnou jinou platební metodu, protože tato karta byla jediný způsob, který jsem v aplikaci Google Pay měl nastavený. Toto by bylo pro video vše, pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like, pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.